Ahoj, vítejte pod víkem. Dneska se rozbavíme hru nejlepší nejhorší zmrzlina. Ahoj, přesně tak. Dneska tu pro vás máme nejlepší nejhorší zmrzlinu, hru, kterou na český trh přináší vydavatelství Blackfire. Jedná se o dětskou hru, za kterou stojí studio, které stvořilo například Výbušná koťátka. Ale stojí za spoustou dalších her, například Chci zpátky své zoubky, Bum bum avokádo, Souboj wombatů, či například Hra na kočku a na myš. No ale v tomhle videu prozkoumáme jen hru Nejlepší nejhorší zmrzlina. Jedná se o hru určenou pro 2 až 5 hráčů s doporučeným věkem 4+, a jedna herní partie by nám měla zabrat nějakých 10 minutek. No a o co se jedná? Jedná se o hru, kterou stvořila 4letá Avalon. Takže vlastně hra od 4letáka pro 4letáky. V téhle hře se každý z hráčů bude snažit naplnit co nejrychleji svůj kornoutek se zmrzlinou. No a to takovým způsobem, že vždycky bude dobírat jednu kartu, kdy na rubu téhle karty má 3 různé příchutě a musí si správně tipnout, jaká příchuť bude z té druhé strany. No a pokud se trefí, tak si ji přidá na svůj kornoutek a případně s ní všechny ostatní karty stejné příchuti, které nikdo ještě nepřiřadil. No ale proč by to byla nejlepší, nejhorší zmrzlina? To proto, že tam jsou neúplně chutné příchutě. I když vlastně těžko říct, jestli jsou nechutné, protože on je asi nikdo pořádně ještě neochutnal. Máme tu takové příchutí jako šnekovou, picovou, žížalí a tak podobně. Tak to nebudeme nás zdržovat a jdem se podívat do téhle té krabičky. Krabička nemá standardní víko, jak mívá většina her, ale má tady takovouhle střížku, která drží suchým zipem. Takže tady máme suché zipy, které nám to drží pohromadě. No a teďka už se zvládneme podívat do krabice. To vypadá na nějaký šuplíček. Takže tady máme takovýhle šuplík. V krabice nám nic dalšího nezůstalo. No a v tomto šuplíčku na nás čekají nejprve pravidla. Pravidla tu máme ve 2 verzích, slovenská a česká. No, je to dětská hra pro 4letáky, takže pravidel tu moc nečekejte. Máme tu takováhle kratoučká pravidílka a to je vše. Pak tu máme karton na vyloupání. No a tenhle ten karton nám znásorňuje zmrzlinové figurky. Takže v podstatě takové zástupce všech 5 příchutí, které tu máme. Takhle tak i se stojánkama. Takže každá ta příchuť bude takhle tak se stojánkem. Takže tohle to je picová. Asi pálivá picová, máme tam nějakou tu feferonečku jako úsměv. Takže to bude nějaká pikantní pizzová příchuť. Tak, co tu máme dál? Máme tady takového pejska, co má na čele hořtici, takže to bude nejspíš hotdogová, takže vlastně taková párková zmrzka. Tady už máme slíbeného šneka, takže šnečí zmrzka. Tady máme žížalu, takže zmrzlina z příchutí bláta a žížal. A poslední, tady tahle stát, co vlastně vypadá tak trošku borůvkově, tak to bude spíš nějaká oční zmrzka. Zmrzka plná očiček, takže já bych to řekl prostě zmrzka z očí. Možná. A nebo to možná bude nějaký mnohoočatej ufoun?
něco takového. Každopádně, tyhle ty zmrzlinové figurky nám budou stát na stole a budou to takové zásobárny jednotlivých příchutí. Ono totiž, budeme mít tedy balík karet, z kterého budeme otáčet jednotlivé karty a budeme se snažit tipnout tu správnou příchuť. A když tam nebude ta, kterou tipneme, tak ji dáme právě před jednoho zástupce dané příchutí, kterou tu karta bude mít. A vlastně nám se budou zásobit a schraňovat pro toho, kdo danou příchuť následně uhodne. Tak, co tu máme dál? Je tu 5 kornoutků. Takovýhle v podstatě herní plán jednoho hráče. Kdy tu máme kornoutek a prostor na jednotlivé kopečky zmrzliny, které se budeme snažit teda nastřádat a kdo to zvládne, tak ten bude vítězem. Takže snažíme se nastřádat asi co nejrychleji kopeček zmrzlin. Tak je to hra až pro 5 hráčů, takže těchhle z těch kopečků tu máme 5. Všechny by měly být stejné, přesně tak. Takže to jsou naše herní prostory. No a poslední, co na nás v tomhle tom šuplíčku čeká, tak by měl být balíček 60 karet. A jedná se o zmrzlinové karty, nebo také karty se zmrzlinovou příchutí, či prostě kopečky zmrzliny. No a zhrubu tady máme jednotlivé příchutě, teda jednotlivé vždycky trojici. Máme to různě namíchané, prostě kombinace 3 různých příchutí z těch, co můžou být ve hře. S tím, že my ještě na začátku hry z téhle z té kupky uděláme jakýž základní půl, takže doplníme takhle tak prvních 5 karet. Takže 5 karet otočíme a vytvoříme nějakou základní zásobu u těch figurek zmrzlin. No a teďka hráč, který je na řadě, se podívá na tu svoji zmrzlinu, kterou má teď na vrchu kupky a vidí tu, že může obsahovat buď to picovou, oční a nebo žížalovou zmrzlinu. No a tipne si, kterou z nich. Já bych to viděl, že by tam mohla být picová. Otočíme a netrefil jsem, což znamená, že svůj kopeček dám takhle tak zase do zásoby a hraje další hráč. Další hráč zase se na to podívá a řekne, teď už tam bude picová. Hop, a je tam picová. Což znamená, že tenhle ten kopeček, který trefil, dá na svoji zmrzlinu a navíc všechny kopečky dané příchutě, které jsou právě na tom herním plánu. Takže takhle tak jsme dostali 2 kopečky a jde další hráč. Další hráč zase se podívá a řekne si, jo, tak tam bude žížalová, já chci hodně žížal, bude tam žížalová a trefil se, takže dostane rovnou 3 příchutě, 3 kopečky a jede další. No a to je celá hra. V podstatě jenom otáčíme karty, před otočením si tipneme, která ze 3 příchutí tam bude. Nápovědou nám může být to, kolik kterých příchutí je v zásobě, případně u jednotlivých hráčů na kopečcích. Protože čím víc jich vidíme, tím méně jich bude asi tady v té hromádce. No a to je vše, co se nám skrývá v krabice se hrou nejlepší, nejhorší zmrzlina. My se s vámi loučíme. Mějte se krásně, hrajte chvíli, sledujte pod víkem a nedočíšte u dalšího videa. Ahoj! Jdem si hned zakrát. Dobrá, tak čau. Čau.